Je velká škoda, že s námi nemůžete o pauzách zpívat. My tady tak hezky recitujeme, zpíváme, povídáme. No a když jsem naposled říkal, že o víkendech rozvážím pizzu, tak ty jsi mi nevěřil. Ondra to teďka potvrdil, fakt to dělám. Ne, že ne. To je nejdražší rozvozový auto na světě, co jsem kdy viděl. Že se vždycky hlavně musí bát, aby se mu to nevyklopilo do kufru. Takže jako, bez pici to je pokuta, je sem pokuta tam, ale jakmile je pizza v kufru, tak to je jenom 40. Skovaní za volantem, koukáme přes palubovku, aby se tam náhodou neudělal flíček mastný. Nevím, o čem to je. Můžu komentovat, že mi nebo co děláš na tom gauči, pojď ho nahradit. Dobrá. A upravda bolí. Dobrá, pojďme asi spíš k LOLku. Viděli jsme dost zajímavý zápas a viděli jsme CG, že by byli super hrobníci, dokázali pohřbít svou šanci na to vyhrout se playoffs naprosto exkluzivně a velmi rychle. Bohužel pro ně je tohleto samozřejmě už teďka nepříjemná situace, protože proti týmu, který je porazil, nejspíš budou hrát B5 v playoffs a už jsem zmiňoval na analýze desku, velmi pravděpodobně taky budou mít strach z toho, co nastane po playoffs, což už je něco, co nemůžou ovlivnit, jestli těma playoffs vůbec projdou. Bude to dobrý. Super. Ještě vydrž, ale tady ještě nekončíme. Teďka Tomáš. Tomáš, fuk. Anděl. A jo. Dobrý. Tomáš jedno. Tomáš Anděl bude hrát se svým týmem Brut proti týmu Rams. O postup. O postup. Začíná se... vzhledem k tomu, že Rams zatím nepředvedli v poslední době nějaký extra výkony, tak by se normálně dalo říct, ježišmarja, však to je pohodinda, ale je potřeba postavit se té realitě, že ani tým Brut nepředvedl úplně nějak moc dobrý výkon v posledních dnech, v posledních týdnech. No vlastně jsou to dva týmy, který se bijou o tu poslední postupovou příčku, takže by se dalo říct, že ani jeden z nich zatím nehrál moc dobře. A teď je to čistě jenom o tom, který zahraje prostě líp tenhle tu jednu BO1 a postoupí dál a bude hrát playoffs, kde v BO5 se potká nějaký tým, který aspoň v základní části byl o dost lepší. A tohle je přesně ta věc, které se chceš vyhnout. Tohle je přesně ten zápas, který prostě nechceš hrát. Se poznaj ty nervy. Hraješ několik týdnů ligu a máš vlastně tolik příležitostí zajistit si ten jeden bod navíc, díky kterému se tomuhle pak vyhneš. Ale když se ti to bohužel hold nepovede, tak seš pak přesně v téhle situaci, kdy jedna BO1, kde můžeš být špatně vyspaný, můžeš mít blbou náladu, může ti blbě vyjít draft, může rozhodnout o tom, jestli máš šanci postoupit na offline nebo ne. Pojďme se podívat na ten draft stylisticky. Co se nám tady rýsuje? Zabanovaný Gangplank proti Bobistovi. To je jasný, to je prostě tým Brut musel udělat. A co teď bych si představoval je, že tým Brut buď si vezmou Orna pro sebe, vezmou si Orna pro sebe, anebo forcnou Bobistu na to, aby hrál Orna. A Bobista nebude moci hrát 1v9 čempiona. Tím pádem bude jeden z těch star lanerů od Rams jakoby eliminován a Morčemu, kterýmu se nedaří zas tak dobře, tak ten s tím nebude mít Orn problém. Orn Brom, tohle to by měla být Orn Brom rotace teďka. Už jenom kvůli tomu, aby měli takeaway. Pojď. Pokud nechají toho Broma, zbytečně to zkomplikujou. Brom. To je úplně obvious. Jo, jestli nevezmou Broma, k tomu Ornovi dělají obrovskou chybu. Obrovskou chybu. Tak. Předpokládáme, že to vezmou. Já si nedovedu představit... Dovedu si představit nějaký jiný scénář. Dobře. Yumi, je to tam. Pojďme s tím pracovat tak, jak to je. Rams si teďka můžou vzít Broma, zajistí si to, že tam nebude ta obrovská value proti Miss Fortune a navíc budou moci zablokovat Ornovu ultimátku. A nebo si vezmou Nautila. To, protože pak přijde Yumi Ezreal, Checkfighter je Ezreal poník. Pro Rams to není taková tragédie, jak kdyby oni sice budou hrát proti Ornn ultimáce, ale pokud cítí, že jim může ten Nautilus tolik hrát, tak je to v klidu. Proč bych tady rád viděl Broma, je protože Brom má víceméně každou linku relativně OK. Nedá se to nějak vyloženě counterpicknout. Checkfighter a Munet nejsou nejsilnější botlinka, která existuje. Nejsou to nejlepší hráči, který v lize aktuálně máme, nebo nemají nejlepší kondici. Dostanou a tím pádem, komfort. Kdyby měli něco takového, tak by to bylo relativně OK. Zároveň by to byl skvělý pick proti Rams a ještě by zamezili soupeři možnost to vzít. Tím, že ale ani Rams to nevzali. Dostanu Yumi Ezreal, což je komfort, okay, který jim fungoval skvěle a Checkfighter za Ezreal hrál fakt výborně. OK,
Může být, může být. Tady bylo nejděsivější, nebo spíš mi připadalo nejlogičtější vzít toho Broma pro tým Brood, už jenom kvůli tomu, jakou hodnotu přinese proti té Miss Fortune. Pokud tohleto je ta odpověď a nebojí se bullet timeu, pak je to OK. Navíc můžou jít pro něco, jako je Gragas, klidně pro Dibera, což by fungovalo podle mě, a tak asi ne. Což by fungovalo jinak taky dobře. Přichází set, což se dá předpokládat, že bude asi set na midlane, jelikož máme piknutýho supporta, takže bot, i Mark Svena. Mimo jiné, Senna byla open i tamkenč a nikdo pro to nešel. Mm-hmm. Just by the way. Ale těžko říct, jestli to Mouse a Anyong Check Fighter a Monet hrajou. Myslím si, že jo, ale... Nicméně set ještě může být samozřejmě i jungler. Přichází ban na LeBlanc, to znamená midlane orientované bany od Rams. A zatímco tým Brood banují Karthuse. Ještě je tam Cassiopeia, Viktor, všichni čempové, kteří teďka se postupně dostávají nahoru. I Orianu může hrát Shaggy, je tam toho spoustu. Nejsem si úplně jistý, jestli banovat mid lane je rozumné, i když je pravda, že zase LeBlanc. I Echo jsou čempové, se kterým třeba specificky Motýlek může mít problém na mid lane proti Shaggymu. Já teďka přemýšlím, co by mohli tým Brood chtít blindnout do jungle. Ale asi jo, asi J4. Mm-hmm. J4 tady zní jako rozumná volba a tým Brood ho právě teď pro sebe získávají. Sejuani tam přece jenom není k dispozici, Gragas taky ne, oba dva piky by podle mě byly silnější. Ale to se nedá nic dělat a Rams musí odkrýt karty, musí ukázat, co půjde do jungle a co půjde na top lane, respektive seta musí rozklíčovat a blindnout midlane. Což nikdy není úplná sranda, když soupeř hraje docela dost nebezpečných championů. Přichází tedy Elise do jungle pro Yellowa, takže víme, že set bude na top lane, jakož nemám informace o tom, že by Motýlek snad hrával seta a Kassadin blind pick to určitě nebude. Tohle možná, ale i když je tam obojí je to málo fakt nebezpečný. Ne, Vlad určitě ne, to už raději ten Kassadin. Tam může přijít... Tak jo, komfort. OK, komfort. Ale Shaggy teď může piknout třeba i tu Cassiopeu nebo cokoliv. Může piknout co úplně cokoliv. Sedět do týmu a bude úplně nekontestěný a Shaggy, když se dostane přes laning fázi, tak bude hrát dobře vždycky. Tak, Cassiopeia. Cassiopeia už není zase tak dobrá proti Vladovi, jako bývala. Mm-hmm. Klidně a hry, let's go. Okay. Oh, tak z tohohle radost už tolik nemám, ale OK. Já jo. To je, my to říkáme vždycky, když hraješ zápas s velkým tlakem, tak prostě pěkný Jarvan Orianna. Pro mě je to Ryze třeba. Ekve. Jo, jakoby pro tebe jo, ale overall týmově, to je prostě Ornn, Jarvan Orianna a botlinka má největší komfort. Jsou to čempové, se kterýma jenom farmíš a pak chceš dávat damage v teamfightech. Rozumím, jenom jak kdyby je potřeba si uvědomit, že ty máš junglera s vysokým pressurem, s AP damagem, který je nejlepší ze všech čempů a udělaný na to, aby divoval. Mm-hmm. A k tomu máš Vlada, který 30 minut nechce, abys na něj mluvil. Vůbec. Ten se diskonektne z TeamSpeaku a bude dělat, že tam není prostě. Ano, Ezreal Yumi tak úplně dobře nedivneš, už jenom kvůli tomu, že mají 3 summonery. A mají skok. A Seta, kempit pro Seta, Orna je taky blbý. Takže jako... Elise tady nemá value. No co Elise tady má úplně zero value, obzvláště když Orianna hraje cleanse. A obzvláště když hraješ proti Ezrealovi, na kterýho se v životě nedostaneš. A Orna ani nemá jak stunout, protože si dá unstoppable, když to zahraje správně, když vidí, že hážeš kokoon. Takže jediná věc, která zůstává, je zkus vykantr junglet J4-a. A tomu je to jedno. On si postaví Cinder Hulk a je mu jedno, jestli má okemp míň nebo víc, nebo co a jak. On bude dávat ball delivery pro Orianu. Jediný důvod, proč jsem tady nezačal řvát, když jsem viděl Howarna, Kassadina a potom piknutýho Vlada, je, že je tady jedna věc, kterou musím uznat, že si jí evidentně jako všimli a chtějí tímto potrestat. A to zas, jak kdyby není tolik úplně lock-in CC.
který tam je v tom týmu. Je to Yumi s Ezreelem, což je spíš jako kajtující botlane a Yumi má něco málo ze slowu a nabízí ten snare, který ale není hnedka aplikovatelný a navíc je to, i když velmi jednoduchý, pořád je to trochu skillshot. Máš tam Ornn ultimátku, protože nepředpokládáš, že Ornn zvládne nějaký keríčko v teamfightech procnout ten svůj klasický stun, to prostě většinou dává na frontlinku, protože normální keríčka k němu prostě nepřijdou na melee range v teamfightu, takže znovu tam máš skillshot a pak tam máš zase vlastně Jarvana, což pro některý určitý čempiony je relativně vytrikovatelný. Ať už sidestepama, kombo s vlajkou, anebo ultimátka jako taková není vyloženě hard CC. A tím pádem je to hodně založený na tom, že Jarvan jde dopředu s Orianou, kajtuje to Ezreal a Yumi, je to v pohodě, ale je otázka, jestli opravdu se podaří hrát přes toho J4a tak, že budeš zavírat toho Vlada, což by měl být ten způsob, jakým Dribber bude hrát. Že Katalysm bude používán na Vladimíra, který se z něj není schopný dostat jinak než pomocí flashe. A nebo mu teoreticky vlastně dřív force než Sanguine Pool, což taktéž může být pro tebe vítězný. A můžeš tam Oriana v klidu připravit svou ultimátku. Nevím, je to takový, že jak kdyby ten Vlad si na jednu stranu je vědom toho, že pane bože, oni mě nemají vlastně jak odchytit, protože všechny ty crowd control věci, které mají, já vydodžu Sanguine Poolem. Já vydodžu Ornn ult, já můžu vydodžovat Shockwave, já můžu vydodžovat Jarvana v podstatě. S tím jeho kombem a s ultimátkou je to už jiný, ale jak kdyby chápu, proč přemýšlel třeba právě nad tím Kessadinem. Vem si v tomhle případě, to by byl velký problém, kdyby tady byl 3-itemový Kessadin, jak ho chceš chytit? Ornn účkem ho netrefíš, Jarvan ho nedožene a když ho dožene, tak ti vyskočí. Shockwave ho nechytíš. Prostě, takže proto jsem chvilku přemýšlel, že ten Kessadin by tady možná s tou Elise, která by mu pomohla přežít early, nebyl vůbec špatný, no, ale třeba Vlad bude plnit podobnou roli. No, ten důvod byl asi spíš, že fakt nechtěl blindpickovat Kessadina, protože by mohl dostat třeba Talona proti sobě, no, nebo nějakou takovou zvířeckost. Což zrovna Shaggy hraje, že? No však jo, no, nebo cokoliv jiného. Já nevím, si Shaggy hraje třeba Jace, nebo v podstatě cokoliv. Jakoby spolíhat se na Elise s Kessadinem není úplně vončono. Ale taky se to dá. Ale Vladimír taky není nějaká jako extra paráda. Ale aspoň dá to all-in combo docela Teď Vladimír na midlane připadá fakt docela slabý. Jako. Je taky, no. Se nemůžu pomoct. Jakože na topu OK, protože to plane je prostě ostrov. Tam si 30 minut farmíš a pak děláš hrozně moc. Ale na midu, jako kdyby hrozně dlouho trvá, než se dostaneš k něčemu, co má reálnou hodnotu pro tvůj tým. První fight u draka, no, moc toho neuděláš. Roamy na botlane, nic moc, vyjmenuji 100 lepších čempů na to. Invady s junglerem, Práce s linkou, ne. Takže v čem je vlastně Vlad dobrý? Že se na lince nedá zabít, v klidu vyscaluje a pak v teamfightech dělá problémy. Ale to není úplně to, co v téhle metě chceš od svého midlanera. A třeba právě mě hrozně překvapuje ta absence jednoho hrdiny, který by tady byl dost dobrý. A je to docela zajímavý, že se třeba vůbec jako čeští midlaneři neopírají o pro mě naprosto milovanou Zoe. Protože vem si, jak je to kontestěným pikem v LEC a jak je to legit teďka pik, ale v podstatě skoro nikdo to v Česku nehraje a místo toho pořád máme ten comeback na toho Vladimíra. Já taky upřímně nechápu Vladimíra, já si myslím, že jsou lepší hrdinové. Syndra je často banovaná, ale třeba ten Viktor nebo Azir se taky vrací. Se taky vrací do mety a to jsou podle mě oba dva lepší čempiony než Vlad v tuhle tu chvíli. Ale asi je to i o preferenci, přece jenom hráči nejsou až teda, nebo takhle, overall hráči vesměs v Hitpoint Masters nejsou prostě profíci a nemají tisíce hodin denně na to, aby praktisovali úplně všechny čempy. Takže asi může jít i o motýlkovou preferenci. Prostě si řek, já chci rád Vlada. A jako coach to musíš respektovat. Že si to ten hráč řekne v tenhle moment, protože to je jeho zápas a když ho forceneš do něčeho, kde je méně komfortní, tak to taky může být ten důvod, proč prohraješ, že jo? Protože on failne nějaký kombo v 50. minutě a prohraje na to hru. Jo, to já to plně chápu, jenom víme, že Motýlek hraje třeba ještě piky, jako je například Veigar, což je taky hrdina, no, který je použitelný, ale v tomhletom případě by byl dost špatný, podle mě. No, Veigar má samozřejmě větší problém se CC než Vladimír, protože nemá tu bomáčku, no. Tu bomáčku okolo. Jediný. Ale zas má víc DPS. No hlavně jde o to, že bys, i kdyby hrozně blbě se ti dostává a chytá Ezreal.
A nemáš escape proti Jarvanovi. Musíš spolíhat jenom na svou klícku. No právě, když na tebe skočí Jarvan s kočičkou na hlavě, tak jsi prostě tam. Háj. A to stejný vlastně můžeš říct o Ornovi, který by tě projel Beranem, zatrobil a máš knock-up na půl hodiny. No. Takže jak kdyby tady by třeba zrovna Veigar nebyl dobrý. A já nevím, co jiný o motýlek hraje. My jsme ho viděli furt na Ryzovi. Yasuo hrál. Hrál Akali, Ryze a Veigar. A Yasuo. Což jakoby nebylo podle mě vůbec zlý třeba vzít Yasuo a Gragase, ale jakoby si nechtějí, no. Gragas byl v banu a vzít to na early pick. Gragas byl až v druhé fázi. Hmm. Gragas Yasuo klidně šel vzít na nějakou brzkou rotaci. I ta Akali by tady možná byla to, jako... To podle mě proti Oriane teďka není pozdoků, či... No tak on by blindoval, no. No navíc by to blindoval. No Fleet Footwork, to by si však jak mohl vzít úplně Dorandring, Dorandshield. Já si myslím, že Akali není dobrý blind pick. Jakože piknul to do Syndry, good, good, ale... Na blind. No, nevím. Ale Dibber! Výtečně! Dibber umírá. Nevím, co je na tom teda výtečný. No, rozhodně to není výtečný pro tým Brut, ale výtečný je to pro Yellow. Teda, dostává Elise Treatment, těžkej. Ale jakože to byl rychlej clear. Začátek na modré, cesta přes Žabise. Rozdal to pořádně i na červené. A pak se prostě rozhodl, že poběží směrem do enemy báze. Enemy jungle. Počká si u modrobuffu. Motýlek hraje hodně na limity teda. Jako. Tak to bylo jako na flash Q auto a tak od Shaggyho. No on už neměl cooldowny, on dal všechno. Tady nemohl nic dělat. Může být cleanse? Cleanse zatím nekonáš, jak je bejtí. Bejtí, ale Dibber má level 3 a je tady zase Anyong, který předtím, jenom tak mimo jiné, s perfektní reakcí doběhl za svou Elise a pojistil ten kill, zajistil, že Yellow si odnesl 400 goldu free. Navíc motýlek je stále ještě v klídečku. No, tyjo, ale ten cash, se kterýho Yellow čekal na Dibbera, tak ten je super. Tam budu každou hru teďka. To beru, ten se mi líbil. No, Shaggy už teďka nemá moc money, jo. Jako cílem je počkat, až to face checkne, nebo až půjde na kraba. Asi tak, no. Nejspíš musíš zjistit, kde začínal enemy jungler, když začínal na redku. No jasně. Potom půjde k tomu krabovi. Jako no. Jasně, že si nestoupíš na level 1 do keře a nebudeš tam čekat celou hru. Jakoby, proč samozřejmě, ne? Že to musí trafení, ale že tě nenapadlo, že bych se mohl vstoupnout zrovna tady do toho keře. Ale jakoby, jo, hele, další trefený kokun, dobře. Trošku to neúplně dobře natajmoval, morče. Jenomže ono to úplně nefunguje proti Ornovi, ty stuny, jakoby, no. Což je dost blbý, takže ty gengy od Elise na top side budou takovýhle celou hru. Jak jsme to predikovali, to už jsme zmínili, že nemá cenu hrát okolo toho. A taky jsme řekli, že jediná věc, která by mohla fungovat, je invadovat enemy junglera. Huala, co se děje? Romčo, my jsme úžasní prostě. Povedlo se. Uvidíme ale, jestli bude Elise držet tempo, protože to je jakoby jedna z věcí, dát dobrý invade, získat kill v early game za Elise, jako ona má tuny damage, a ještě navíc měla Prayu na botlane, takže jako chápu, to bylo super, ale ještě potřeba držet to tempo a tady se motýlek zahrává, doslova se smrtí, odchází asi z 10 životy. Problém je, že Shaggy teďka dostane dive, okamžitě dává cleanse, ještě smite na hlavu a Yellow si bere další kill na midlane, motýlek tady bejtil a nabejtil docela úspěšně. No a musím uznat teda, že se nám to začíná malinko zvrtávat teďka a tohle to není úplně bueno. Tohle to není bueno. Když se ti děje to, že enemy Elise je schopná získat dva asi úplně nejcennější kille v early game víceméně během 5 minut a forcenout dva summoner spely z midlanera, který bude dostávat jeden gank za druhým a ještě hraje proti něčemu, co neuvěřitelně dobře scaluje, tak můžeš začít zvažovat, kde teda budeš hledat svou win kondici. A hlavně potřebuješ, aby Dibber teďka začal něco dělat. No, Dibber má pětku. Ono, jakoby... Asi čeká na Cataclysm. Musel jít hele, další gank na botlane. Blue Smite a Yellow Flash. Dobře, běhá jenom mezi midem, topem, botem, pořád dokola. A vyhledává jeden gank za druhým. No a tentokrát to Checkfightera stojí jenom Flash, ale příště to bude život. No ale zareagoval na to dobře, Yellow okamžitě začíná draka, to Prayo na botlane. Je extrémně důležité v tenhle ten problém a Yellow drží to tempo, jak jsem říkal před chvílí, na nic nečeká, běhá z linky na linku, tohle je způsob, jak se Elise musí hrát.
No a mezi tím Dyber něco dělá. A Dyber sice něco dělá, ale nevím, jestli to bude úplně úspěšný. Bobista se do něj pouští a co zatím Dyber dělá je, že umírá. Morče utíká pryč a Bobista zřezal v oba dva. Dyber dává první gank na top lane a stojí ho to málem život a ještě musel flashnout do bezpečí. No, štěstí, že Bobista tam musel ten flash pomít předtím. Nic, ok, takže Checkfighter teďka, chcete mi říct, že Checkfighter s Munetem zemřou? Jenom tak. Just like this. No, ještě flash dopředu. Motýlek má na sobě exhaust. Oh my god, tohle bylo blbý. Tohle se nepovedlo. Proč Motýlek flashoval? Měl počkat na Mauze. Tohle mohli zvládnout. No. A jinak, pokud chcete vědět, čemu se Roman smál, tak za zhruba minutu... Ne, počkej. Jo, už můžete mrknout na Instagram. Můj. To je úplně neuvěřitelný, tohle já nikomu nepřeju. Ale Morče dostává gang, tomu taky nepřeju. A utíká pod věž, musí nakonec flashovat, i když ten kokun se stoplo o Miniona. Teď je otázka, čí to byl větší fail, jestli Morčeho nebo Yellow. Já myslím, že Yellow vám ještě mohl zatancovat, ale přichází Dyber a Maučko. No ale Dyber zase přijde, hodí kombo a zase musí utíkat. Já teda nevím, já teda nejsem doktor, jo, ale mám pocit, že... Oni skylujou, je to jo, dobrý, brutá jazda, skylujem. Yellow teďka failnul dva gangy v úzovkách, jakoby pálí flashe, ale no a teď je tady Anyong. A Morče tohle to už fakt přehání. Morče nemá flash a tam neměl bait hlavně už. Plus 342 goldů za tenhle kill. OK. Mouse, to je jeden z problémů Ezreal Yumi Linky, že zvlášť když Yumi ještě nemá level 6, on má teďka Munet má 5. Že když enemy support jde roamovat, takže oni mají hrozně těžký to potrestat, protože pořád je to vlastně jakoby jeden champ a nemůže flashnout pod věž, dát stun, nagrovat turret, pak si to zrušit agro, to je všechno daleko, daleko složitější, protože Ezreal sám o sobě moc poškození nemá a oni jakoby dohromady jsou otravní, mají burst a nedají se chytit, ale že by jako dively enemy marksmana, který zůstal sám na lince, protože jeho support šel roamovat, tak to se jako úplně nestane. To úplně ne, no. Což by v rámci teorie nemělo ani jít z Yumi, ale mělo by minimálně se tvořit nějaký CS rozdíly na té lince. No, to jako každopádně. Jako něco by... málo tam je, ale úplně, to je drobný rozdíl. Jak kdyby nejsem fanoušek toho Yumi picku Fair League Game, půjde tomuhle, na druhou stranu ona se ti odmění v neuvěřitelně silných teamfightech potom. To je pravda. A taky ve schopnosti vlastně... jednoho hráče, který se dostane ahead, vypustit takovým způsobem, že může dát solo carry. O tom žádná, jako kdyby Yumi v tomhle ohledu super pick, mě se ten champ hrozně líbí, ale... Ale Dyber něco dělá, začíná mlátit Anyonga. No zatím vždycky, když Dyber něco dělá, tak to málem skončilo jeho smrtí, ale tohle by opravdu mohlo víc. Nevíde. A přichází flash, přeci jenom snare od Yumi, ale dost pozdě. Checkfighter bere ten kill, ten bullet time. Masivní. Oh můj bože, přeskakuje John Cena, teda Bobista, ale bere ten kill, najednou je v problémech Yumi. To není Yumi, Yumi už je mrtvá? Není. Yumi odjela? Jo. Je na Shiagem. Je to tedy Checkfighter, který umírá v keři. Jesus, ale masivní bullet time. Tady Mouse teďka zmáčkl Erko na zastavení jazdy a najednou to fakt začíná být jako mrazivý a týmu v ruce to pomalu vzdaluje. Naopak Rems tady pomalu míří do světa. Ještě další ultimátka, Morče dostává štít, ještě heal od Muneta. Nesmíme zapomínat na to, co tady jde. Ano, a jde taky o to, že Vlad měl být z začátku aspoň trochu behind a místo toho on je na tom úplně v klidu, možná i líp než soupeř, což taky není úplně žádný terno. Navíc Rems na botlane berou věž 5-1 na killy a Team Brood se skóre 4-9. 4. 3,5 tisíce v 11. minutě. To je jako Esuba level v tom v podstatě. Jako ten rozdíl je zatím naprosto tragický a obrovský. Ne ve prospěch týmu Brood. V Rems se probudil nějaký inner faker mode a začíná to být fakt příšerný pro tým Brood. No, vzhledem k poměru fanoušků. Hlasovali jste v chatu, doufám, že jo. Doufám, že byla anketa, že jste hlasovali v chatu a že dostaneme anketu brzo. Výsledky, protože 67% pro Brood. Takže vzhledem k rozložení fanoušků, aspoň v Twitch chatu,
tak jakoby nahodíme pohřební mod komentátorský, nebo jak to budeme takhle, takhle nadržovat většině. Tohle pohřeb. Při Tomášovi nestáli všichni andělé tentokrát. To se zvrtlo. Na druhou stranu jako Rams. Rams jdou pro ty playoffs. A Bobista a hlavně jeho mamka přijedou na Legends. Ještě to nemá jistý. Ještě budou rád B5, Check Fighter by teď mohl mít problémy. Odskakuje relativně chytře přes tu zeď, ale dostává další CC. Oh my god, co tohle bylo? Double kill, jde pro Yellowa. A já teda jako jsem zaražený, ale mám pocit, že Yellow teďka hraje snad svoji životní hru. To je naprosto fenomenální partie v jeho podání. Tohle je insane. A možná jenom přichází otázka, proč teda tenhle styl nebyl od Yellowa praktikovaný častěji. Nějaký ti Elisové, Lísinové a tak dále. Rek'Sai. Tohle evidentně Yellowovi dost sedí stylisticky. Nebo naopak je to překvapení, třeba Brood prostě si řekli, OK, budeme hrát Trundle se Joanny nebo Jarvan se Joanny a budeme se zaměřovat na solo linky. No a najednou Yellow pikne Elise a dá za 13 minut hry 7 úspěšných gangů, nebo rozumíme si, prostě spoustu akcí. Přesně jak to bylo, úplně nevíme. A ten timing byl mistnutý, ale aspoň Mystic Shot. To vypadalo komicky, ale účel to splnilo a Check Fighter našel ten důležitý kill. Mluvíme furt o tom, že je to kombinace s Ornem, Jarvanem, Aurianou, Ezreelem a Yumi. Je to bombo combo Power Rangers, zmáčkní Erko v jeden moment a zařvi kombinace. To znamená, že co my budeme očekávat, je, že Team Brood můžou prohrávat o 10 000, ale pak po vzoru SK Telecom, když na to přijde a zahrajou perfektně teamfight, nakombí své spely a ještě Rams třeba budou stát nějak hloupě pohromadě, tak ta šance tam je. Tím pádem, ano, ty říkáš, měli bychom nahodit komentátorský pohřební komentovací styl. Já jsem teda nikdy pohřeb nekomentoval, ale dovedu si představit, že to má být asi smutný. Já říkám, ještě není všem dnům konec. Až budu někdy pohřeb, tak se musí zahrát Always Look on the Bright Side of Life. To je hezké. Já jsem myslím, zadržel dech, jestli má to největší Redko. Fanoušek Check Fightera, Ondra Báča, tady s picou v ruce. Doufám, že to dá, komentuje situaci u Red Buffu, kdy Ezreal jedním spelem si bere tenhle objektiv. Ještě ti chybí pivko v ruce, Ondra, bylo by to perfektní. Budeme komentovat, jak Ondra komentuje lolko. Jo, Ondra jakoby, jakoby Relate experience, jak já hlavně česky. Chci komentovat další teamfight a budu doufat, že se jakoby nebude konat. Ne, já doufám, že Team Brood bude chtít scalovat a že nebude zkoušet nějaký čachry-machry. No, čachry-machry jdou ale do toho. A motýlek má flash, tohle by měl zvládnout přežít, akorát budu muset flashnout pryč, on to otáčí do Shiage, jo? Dává docela solidní damage, teďka bude flashovat přes tu zeď. Shiage mohl jít s tou shockwave asi trochu dříví. Ooooo! Kurja! No, ale netrefeno. Hlavně až tam Dibber s Morchetem najdou nějaký perfektní engage na 5 lidí, tak nesmíš zapomenout zakřičet Shiage, what was that? Five man ulti. Jak to bylo v tom případě SKT. Hele, jestli se povede, jestli se povede tohleto, tohle se nepovede, ale jestli se povede něco takového, jako bombo combo na 5 hráčů, Shiagemu, tak má u mě fakt nějakou kvalitní lahvínku. Check Fighter zvládl flashnout přes zeď, velmi solidní výkon. Se odpálí pryč a už je tady Dibber, ale nejsem si jistý, jestli si Dibber uvědomuje, že s polovinou jeho životů je asi stejný problém na zabití, jako ta věž, co tam stála. No, přece jenom Cinderhulk Jarvan potřebuje ještě nějaký ten item navíc, aby se naplno využil ta pasivka Cinderhulku, že dává procentuální bonusový životy navíc. Takže to není úplně item, na kterým by Jarvan spajkoval, on potřebuje něco málo navíc, aby pak získal tu extra tankiness a vlastně plnou hodnotu z toho, co mu item celkově dává. Takže ano, teďka je Jarvan pořád skvělý. Přestože má jeden dokončený item, tak Elise je teďka daleko za ním, co se křivky týká. Ale pokud budou pokračovat v tempu dál, tak jak to je, pokud ten gold lead budou držet, tak potom Jarvan bude samozřejmě lepší časem.
4-0-3. Elise, která naopak už na tom spajkuje, teďka má naprosto perfektní tohleto nákup. Ano, tohle lepší už nebude. Přesně to, co za Elise chceš. Teďko ho potkáš, vymažeš. Rip. A lepší už to, jak správně jsi řekl, nebude. No, lepší to ale určitě bude pro Anyonga, jestli se stihne dostat pryč z téhle nebezpečné situace, protože tam neměl co dělat. Teďka je podle mě Czech Fighter hodně rád, že se Elise rozhodla si do něj nekousnout. Tak my tady vidíme super čupr graf, který nám ukazuje, kolik royal damage za tuhle hru. Yellow 1,8, to není za stolik, ale to je hodně málo. Potřeba si uvědomit, že to je čistě brz založený čas, ale který nedává DPS. Nakonec je to Maus, který má problém, on flashnul, ale stále zůstává v pitu, najednou padá. A Elise dead. Sice bere Elise, ale padá i Miss Fortune. Bobista začíná řezat Anděla, nicméně Morče utíká pryč a najednou je to celý na Motýlkovi společně s Bobistou. A Kedyka jsou živý! Wave. Tohle bylo perfektní od týmu Brood, sleduj Czech Fighter. Shutdown. Ten našel ten Mystic Shot, pokračuje dále Muret, ten skáče na Morče, Morče chaseuje dál, Anyong dává dredge line směrem vpřed, ale to nevyšlo. 5-0! Já jsem to říkal, vole! Always look on the bright side. Teda já jsem doufal, že nebudou fightit, aby mohli scalovat, ale to není třeba! Oni ten fight vyhrají už teď, vole! Je to tam! Ale... Ale co? Žádný ale! Ještě není konec! To je pravda, to je pravda! Za prvé, tohle bylo v první řadě, než budeme tady vychvalovat Brood a radovat se z toho, že máme vyrovnanou hru, i když to vypadalo jako stomp. Musíme strašně pokárat Rams za to, co tam vymysleli, protože to oni měli tu výhodu. Oni měli být schopni tohleto vyhrát, získat tu výhodu. A já jsem sice na jednu stranu rád, že zápas bude dlouhý a vyrovnaný, ale na druhou stranu, pane bože, Hoši, co si to děláte? Yellow získal takovou advantage, Bobista taky, a pak spacka takhle teamfight. 18. minuta zápasu, skóre 8-8, hrajeme o všechno. Nebo aspoň Rams a tým Brood hrají o samozřejmě postup do playoffs. Já už jsem jim tady jako maloval tu cestu do světa, my to děláme celou dobu, protože prostě hype jazda a tak, znáte to, Brute. I Rams samozřejmě teďka hrajou životní utkání. Tohle to ale bylo spíš životní ve prospěch týmu Brood. Podívejte se, jak ten team fight začíná. Jage dost dlouho čeká se svojí shoty, přesně to, co chce. Jak dobře se navíc kajtuje, když má Yumi na zádech. A celou dobu tady hledal ten ideální timing. A vlastně ani set teď není ještě tak efektivní a Vladimír nemá dost damage. A v momentě, kdy jsme se dostali do téhle fáze fightu, Orianna trefí perfektní shockwave Idyber, a Ezreal celou dobu žije. A jak říkáš, Idyber to zahrál perfektně, tak to je úplně všechno, co jim stačí. Nějaký gold lead, to, že byli 8000 goldů behind team, může být úplně jedno. Všechny trefené spely, bombo combo, je to tam ESO. 5-0. Okay. Pánové, mám pocit, že tohle go, značně Elise, 4-0-7, mění situaci. 4-0-3 Elise, 0,1. To je asi tak úplně to jedno W, který trefil Motýl Yellow. Nebo jeden autoatak, nebo já nevím. Tak jak jsme předtím pochválili Dibera, že zahrál fight perfektně, tak teď můžeme skárat Yellow. A ten sice zvládl urvat toho draka a smajtnul ho naprosto precizně. Ano. To ale neznamená, že byl k něčemu nápomocný. Kromě toho, že odevzdal 700 goldů soupeři za svou smrt, nebyl schopný vůbec nic udělat. A to je stavebním pilířem midgame jeho týmu. A to, jak jsem říkal, Yellow za Elise musí držet tempo, musí pořád chodit invadovat, pořád forsovat nějaký skirmiše a ne jít fightit 5v5 od raka. Proboha, tohle je přesně to, co tým Brood potřebovali, oni s nima hráli lolko, to bylo přesně to, co oni chtějí. Ano, 5v5 lolko, ale tým Brood by stejně neměl být schopný takhle behind vyhrávat podobný fighty. Stejně by to nemělo jít. Ezreal je sice super dobrý při kontestění těchto objektivů, to stejný platí o Ornovi a tak dále, ale stejně, ten lead tam byl, stačilo dobře použít alespoň jednu polovinu spelů od Rams a vyšlo by to. Ale spackaný fight jim teďka trošku bude komplikovat život. Nicméně nechme to bejt, co bylo, bylo. Rams pořád mají výhodu na goldy. My jsme tady vybuchli, protože něco takového, že tým, který prohrává o XX tisíc goldů, najednou dá 5-0, nevidíš každý den. Ale to pořád pro tým Brood neznamená vstupenku do playoffs. To pro ně jenom znamená zvýšení šance, že možná se tam eventuálně můžou dostat. Jedna věc je absolutní hodnota v goldech. Druhá věc je, že tým Brood má asi objektivně jednodušší kompozici na zahrání. To je fakt. Má Orna, to znamená, že má upgradeovaný itemy, už je tam upgradeovaná Sunfire Cape a za 3 levely tam bude třeba super dobrý Rabadon pro Shiageho. Spíš bych upravil, že ne, že mají lehčí kompozici, řekl bych, že mají
efektivnější. A efektivnější. Protože Rams v tomhle tom hledisku nemají zas tak, jak kdyby teamfight setup přes Elise třeba například, ale ostatní čempové jsou teamfight orientovaní a ne, že by Miss Fortune, Vlad nebo třeba Seth byli těžcí hrdinové. A vlastně jejich princip je rozporobnej. Já si myslím, že ale to hlavní, co tým budou získali, je morální boost. Protože ono, když dostaneš takhle na držku v early game, tak jako tě to trošku poznamená. A zvlášť třeba hráče, jako je Morček, protože ho známe a víme, že je takovej, jakoby, o, tak to se zvrtlo. Dobrý, no. Ale teď 5-0. Teďka Brut podle mě jsou úplně někde jinde. Jakože jako noc a den. Aspoň co se atmosféry na TeamSpeaku týká. V tenhle ten moment je Bobista na sidelince, na druhé sidelince je překvapivě Yellow, ten začíná tancovat okolo draka. A po skončení teamfightu u draka už je tam další drak. Tak dlouho jsme mohli omývat ten jeden teamfight a tak dlouho se nic nedělo. 5 minut tady relaxujeme a chillujeme o tom, co se stalo, až přichází další objektiv. A tohle je Ocean Soul, ne Cloud Soul. Tohle to je něco, co má value. Dostal docela nepříjemný trade, ale ono... Podívej se, i to, že Brut hrajou na red side, tak jim Yellow tady vyhovuje. Yellow by to měl jít risknout. On by to měl jít zkusit. Ne! Nevychází. Nevychází to. Ale zkusil to. To je... Hele, tohle bylo jasný. Jakože pokud Rams vyhráli early a chtějí z ní něco získat víc a evidentně to teď nepůjde skrze 5v5, tak ta Ocean Soul by mohla pomoct. A představ si Vlada a Seta z Ocean Soul. Jako to... No. Jo, rozumíme si, jo? No. To úplně nechceš proti tomu hrát. Takže stejný fight začne znovu za 4 minuty 30. Dáme si tady chvilku nádech, výdech, zase si povídáme, co s ním k obědu a pak se vrátíme do té stejné situace. A budeme očekávat, že tentokrát tým Brut možná i zkusí forcenout fight, protože už reálně můžou mít Orianu na svých itemech, už reálně mají Ezreala na svém největším power spikeu. On má 2 itemy a dost brzo s Vampírek Skepterem a dokončenýma botama. Ten Ezreal je teďka solidní bestie. No, já jsem to říkal. Tým Brut, jediný důvod, proč nevzít Brouma v tenhle ten moment, bylo, že dostanou Ezreal Yumi. Evidentně to funguje skvěle. Nemám proti tomu žádné výhrady. Check Fighter, Ezreala. Jestli něco, tak Ezreala hraje fakt dobře. To už jsme si potvrdili několikrát v Hitpoint Masters. A je to i případ tohoto zápasu. Tak jo, shutdowny jsou ale pořád nad hlavou jak Vlada, tak Miss Fortune. A naopak shutdowny ze strany týmu Brut dost upadaly. My tady sice mluvíme o tom, že Brut scaluje a že bere objektivy. Respektive vzali objektiv, ale Rams zvládli trošku obnovit zase to jejich vedení, natáhnout ho o pár stovek. A díky tomu se jim vlastně daří furt, jak kdyby udržovat to tempo a to vedení v té hře. Rams mají furt navrch, i přes to, co se stalo. Já musím hrozně pochválit oba dva týmy, že oni hrají do svých win conditions. Jo. Jako Rams prohráli 5v5 u Draka, tak si řekli, roztáhneme mapu, budeme hrát do sidelinky, Bobista je pořád na tom dost dobře, má 3-1-0, hraje proti Ornovi, hraje proti tankovi, potřebujeme tanka udržet na sidelince, aby nás neengageoval pořád dokola. Když Orianu dostaneme na sidelinku, tak je to úplně bomba, protože to jakoby Oriana, jí to za stolik nevadí, ale je tam k ničemu a navíc se musí furt bát, že jí naflashuje motýlek silovem na hlavu. A Rams hrajou do svojí win condition perfektně. Tým Brut taky, akorát prostě prohrávají, takže to mají těžší, že jo. Musí někde vytahovat potají nějakou vizi a pak se někde domluvit, ježiš, tak teda teď je engage, když to nebudou čekat, ale to se dělá hrozně těžko. No, ono, jako, když chceš engageovat nenápadně, tak bys v první řadě neměl mít Orna, který přiběhne udělat Já jsem to přeháněl, samozřejmě. Který ho vidíš 5 vteřin dopředu, než tě nokapne, takže, ale rozumím ti, kam tím míříš a naprosto s tebou souhlasím. Tým Brut vlastně museli přistupovat trošku delikátně k celé situaci, ale já myslím, že oba dva týmy hlavně jsou natolik ve stresu z toho, co se teď děje a z toho, jak ta hra probíhá a z toho, jakou hodnotu ta hra pro ně má. Že budeme hrát okolo další souly, že budeme hrát okolo draka. Já očekávám, že minutu 15 vteřin se ještě nebude vůbec nic dít. A pak se všichni potkají u draka. Sejdeme se u draka. Jedna věc, co se Rams týmu a jejich kompozice týká, Baron Take není úplně nejrychlejší. Je tam Miss Fortune, která
typicky single target, jakoby jo, ale... Ty modrý tam. Ale nic moc, no, jakoby okay. Problém je, že tým Brood nemá žádnou vizi. No, ale berou to fakt pomalu, jako. Oni mají spoustu času tam přijít, udělat nějakou vardu, a už je tam vlajka a už to vidí. Ryber to tady možná Vladimír. Zkusí fajtit. Vladimír hledá moneta. To se úplně nepodaří, teď přichází nějaká kámo. Ta vize, otázka, jestli Ryber bude do pitu. Nicméně Botýlek nemá moc životu, Ryber se chce soustředit jenom na to. Skáče do pitu a bylo to stopnutý, on dává Oliver, smajtnul! Tohle je tragédie! A co to Yellow dělá? Tohle se nemohlo stát! Smajtuje Parora, tomu zbylo 300 životů, to se nemůže dít. Ryber společně s Checkfighterem vyzbírají tenhle ten triple kill. Shockwave jim pomohla to završit. 5-0, Paronashor, pardon, 4-0, Paronashor. A obrovský lead teďka přichází, nebo spíš srovnání celé hry pro Team Brood. 12-8 po předcházejícím, 5-0, to bylo 8-8. Od té doby nepadl na straně Rams ani jeden kill. Oni zvládli nějak obnovit svůj gold lead, protože po tom fightu to byl 1000 goldů, ale teď Team Brood získává Barona Nashora. Ryber v klíčový moment to vysmajtoval. On to získal, ten Ryber, který má montáže to, jak misuje učka od Sejuani. Ten teď zařídil vedení. Jako pořád nejsou v těch světavách, jo? Ale I'm starting to get mightily excited. 1000 goldů lead a je to poprvé za tuhle hru, kdy Team Brood má vedení. Rams se snaží ještě zastavit toho draka, ale tohle to nestíhají ani náhodou. Ani Yellow ze 4-0 se zamířil na 4-2 při Elise, která dostala outsmite u Barona. Naprosto tragicky, ale naprosto tragicky. Ten smite misnul o 3 kila, to se nemůže stát v tenhle ten moment. Říká se, že to bylo 50-50 jako coin flip. OK, ale furt seš Elise, která má kvéčko a má smite. A měl bys mít daleko větší šanci, než měl ten Jarvan. A tobě se to kecá, ale v takovejhle moment, já ani hlavně nevím, jak tam přišel ten extra damage, protože tam Ryber skočil do pitu, když Baron měl 2 litry. Já myslím, že to začali prostovat buď Rams nebo Ezreal. 800. Buď to byl Ezreal nebo Rams. Ale tak to měli blokovat prostě. To je ten otazník, který mám já. To, že myslel smite jakoby v úvozovkách 50-50, to chápu, to se mi stává každý den. Ale kdo tam dal ten extra damage? Rozumím. Kdo tam dal tu tisícovku nebo 1200 navíc, že se dostal Baron na smite range? To je podle mě ta chyba. Ryber tuší. Netuší. Team Brood teďka zvládli něco neuvěřitelného a vymotali se ze hry, která pro ně vypadala naprosto tragicky. A pojďme na to mrknout ještě jednou a doufám, že to uvidíme, kdo tam dal ten damage. Motýlek v první řadě s obrovskou chybou a s naprosto hloupým positioningem, tím bych začal. No. Tím bych pokračoval, já, mě zajímá tohle. Skočí do... Munec se z něho odpojí. Maus to brzdí. No kámo, tak Maus se tohle, to si za rámeček nedáš. To bylo tak zbytečný. Já mám jenom takový otazníček. Já mám ještě pocit, aby to nebylo úplně easy. Nedostal do toho ještě ten Baron level up? To je možný, ale... Já se přiznám, že nevím přesně, jaká byla minuta. Správný play byl zabít Ryberra a kašlat na Barona. Ano, jako Maus v moment, kdy right kliknul Barona, tak udělal velký problém. Velký problém svému týmu. No, otázka je, jestli to bylo, protože tě chtěl a měl brainlock, nebo jestli třeba myslel ten right click. Já myslím, že jakoby... se domluvili, že to burstnou v jeden moment. Že řekli, možná, pojďme no. Burst. Ale... Okej. Okay. Top lane inhibitor, mid lane inhibitor je minus. Nevím, jak jsme se tak rychle dostali k tomu, že nejsou inhibitory. No, ale... jazda. Ale najednou to vypadá hodně špatně pro Rams. Víš, se paradox? Oni ztratili Barona, prohráli několik fightů, ale furt... Vedou na goldy. Vedou na goldy. Ale myslím si, že to je relevant. Už jenom kvůli Ornovi, kvůli tomu, že Elise dostává outscale. Bry, Morče. Mezi třema lidma, řeže tři lidi, forsuje stopoče. Motýlek se ho snaží dočasovat, ale... Holy moly, jak dlouho zabíjeli, panebože. Zabil ještě někoho z nich? No, ale přišli kvůli tomu o inhibitor. To byl vlastně ten důvod, proč... No jo, prostě. Okay, tak to se moc nevyplatilo, no. Team Brood teďka grupuje na botlane, už nechtějí dát soupeři žádnou šanci. Víš, že teď mají napušovaný sidelinky a mezi tím, co botlane týmu Rams pušuje mid,
Team Brood grupuje na botlane. Diber se snaží vyčísovat motýlka, ten má flash, ale až za pár vteřin ještě ho chtějí zkusit to nestíhá. Oh, možná ne, možná jo. Shutdown padá právě teď a Diber nachází perfektní odchyt. On nevím, jestli to měl natajmovaný nebo neměl. Motýlku flash dobíhá až teď. Timer je tam 50 vteřin. Motýlek s jeho klasickou specialitkou se nechává odchytit v moment, kdy ho jeho tým potřebuje. Přichází ten bullet time, ten force set zpátky. Najednouž jak je. Tady tancuje a vyčkává na nějakou dobrou shockwave mezi tím, co Checkfighter neustále pušuje. Tam je jedna potenciální varda na TP flank, ale oni jsou ve čtyřech a nemají bullet time. To by nemohlo vyjít, ani kdyby ten teleport byl perfektní. Jak to chtějí hrát teď, Karems? No, budou muset jenom čekat a budou nejspíš bránit podvěží. Bobista to stavuje zpátky, Diber evidentně nechce jít do dive, nakonec věž padne k zemi. Munet ještě vybral nějaký to agro a naskakuje zpátky do Dibera. Bude za chvilku ready motýlek. Rems musí jenom bránit Nexus. Inhibitor číslo 3 padá k zemi. Team Brood teď půjdou k Baronovi. A nebo možná prvně ještě nějakýmu tomu dalšímu drakovi. Je jedno, v jakém pořadí to vemou. Oba dva objektivy by měly být zdarma. No, Baron je za 20 vteřin a podle mě tenhle ten Baron bude znamenat konec hry. A já nevidím moc žádný jiný scénář. Trušel baráž. Zadí za roh, ať není... To, na to kašle, asi si to chce ponechat. Jako, to by jelou musel být fakt loupej, aby nedal repl. Asi jo. OK, Ocean Drake, třetí Ocean Drake pro tým Brood. Nemyslím si, že tohle to zvládne Yellow nějak vyžrat, už jenom kvůli tomu, že šel do báze a drak se spawnuje právě teď. No a pak už by měla být formalita sebrání Barona. S tím, že tým Brood nějakým zázrakem prostě válcujou Rems v každém fightu, který otevřou. No, zázrakem. To je, jak když ti doktor na operačním sále zachrání život a ty první, co řekneš po probuzení, ježiš, to je zázrak. No, já si myslím, že tým Brood tady prostě hrajou fakt dobře. Klíčový moment, kdy je to nejdůležitější. OK, early game pokazili. Asi je překvapilo, že Yellow hraje Elise. Nevím, nějaký důvod to asi má. Třeba to Yellow fakt jako extrémně vysmurfil a překvapil tým Brood. Ale teď tým Brood evidentně jsou v komfortu, přesně vědějí, co mají dělat. Teď jenom vzít Barona a Nexus, no. Tak, přátelé, Team Brood nebo Rems, zaspamujte do chatu vaše týmové pokřiky, nebo respektive jejich týmové pokřiky, komu vy zrovna budete fandit. Jaký koho chcete vidět Rems? Příští týden v playoffs. Koho chcete vidět minulý týden? Návrat do budoucnosti s Romanem Dubkem. Držu, jestli chcete vidět zápasy z minulého týdne, tak si pusťte na YouTube záznamy samozřejmě. Aha. Zatímco my ve vypjatý moment sledujeme Yellow, jak se nechává odchytit. Ne. To jsou ty zlomové momenty. Najednou motýlek jde in, sám proti čtyřem. No a jsem zvědavý, co má plánu dělat. Flash dopředu, najednou mouse nachází Dibera. Tohle by mohlo být dokonce dobrý opening od motýlka, ale najednou je to 3v5. V problémech je ale zvíl ten Bobista. Skočit, on netrefil Véčko, ale přesto shutdown bere motýlek. Ten se rozjíždí jako totální bestie. Nachází Morčete. Flash dopředu, ale Mouse nemá damage. Motýlek dostává pokajtováno. Checkfighter stále kajtuje. Má svůj mystic shot. Půjde dopředu i přes Arcane Shift. Nachází Mouse společně s Bobistou. Bobista to do něj otáčí. Tohle je moc. Já už nemůžu. Nechte to. No, co se tady stalo? Shiage umírá, dva hráči Rems jsou mrtví. To je pořád dost dobrý, vzhledem k tomu, že se inhibitorový minioni valí do báze týmu Rems, tak Rems tady nemůžou dělat vůbec nic, že zabili Shiageho, je jedno, tým Brood tady prostě vezme Barona, ono jakoby bylo to nahecovaný, vypadalo to hrozně, ale myslím si, že to nic nemění na průběhu zápasu. Mistoté kombo od Dibera, Yellow se nechává odchytit, to je samozřejmě obrovská chyba. Ale co se stalo potom a jak Bobista se rozhodl, že vezme věci do vlastních rukou, naflešoval dopředu. Motýlek tady nemohl dělat nic jiného v podstatě. V momentě, kdy se nechala odchytit Elise, tým Brood bezprostředně hrozili Baronem, dobře zrušené. Bullet time od Mouse. To je asi potřeba na tohle upozornit, ale co se stane teď? Podívejte se, co dělá Bobista. Jak vzal věci do svých rukou, okamžitě vymazal Shiageho. Netrefil tohle, tohle Véčko, sleduj, špatný flash. A ne, Checkfighter to prediktnul. Checkfighter prediktnul to V-flash. Holy sick! Okay. Holy! On to prediktnul.
to bylo výborný. Jakože měl jsem velký výhrady po celou dobu ligy k positioningu a gameplay Czech Fightera. Myslím si, že předváděl velmi často velmi špatné výsledky, ale tuhle tu hru odvádí naprosto fantastickou práci. Tohle nebylo vůbec close, že jo? No, to ne, no. Je blbý, ale že zrovna, když ho chválím, tak musí zachraňovat za reky. Týmu jde po Baronovi. Všichni hráči jsou živí. Teleport je od Vladimíra. Baron má 4000 životů. Teleport a Vladimír už je hodně silný. Viděli jsme to v posledním fightu, který zvládneme, ale vyhrál 4v5. Czech Fighter se snaží najít pok, dostává polovinu životu. Anyong přichází se zádu, má Rage of Glory, dává okamžitě Aftershock, tady přichází ten Beran, ten nebyl ale odpálen. A Dibber zóní. Jenom Dibber, tohle bude trade dvou hráčů, Dibber stále žije, uzavřel trojici hráče, true shot baráž, Motýlek to ale randa u ní, ten nemá problém, nachází spoustu damage, má ale stopoč, Maus se ale bojí, Maus se bojí, čeho se bojí, Škloko, nechává tam svýho Vlada úplně sám, RM se musí stáhnout zpátky z fightu, který pro ně teďka Motýlek mohl sám vyhrát. A nechápu, s čeho Rems mají strach. Maus má bahno na hřišti a přitom nebyl žádný důvod. Bovista je mrtvej, Dibber je mrtvej, tohle je účet dalšího z heroických fightů, který sledujeme v zápase o postup do playoff. Dibber se tady doslova obětoval za celý svůj tým, kdyby tam neskošil a nepoložil svůj život, tak tady dost možná Rems získají ace. Co se stalo na druhé straně, nevím, to jsem nesledoval. Hele, Anyong šel dopředu, udělal skvělý opening a v podstatě koupil čas přes Aftershock. Co pak bylo potřeba, byl follow-up a ten zajistil Bobista. Ten chytil jednoho z hráčů, ponořil se do enemy týmu a tam se snažil koupit nějaký ten čas, ale stejně tak jako Dibber, on si odkroutil svou roli. To nebyl problém, to nebyla Bobistova chyba. Tohle to bylo v pohodě. Co byl problém, je, že tu 4v4 potom měli silnější. Měli feedlýho Vlada s plno životama a ze zóny a rozhodli se nefightit. Další fight ale může znamenat hrozně moc, protože další fight znamená Ocean Soul. To je možná ten důvod, proč přišel Vlad pro Motýlka. Možná ne úplně na laning fázi, to nebyl ten hlavní důvod. Hlavní byl late game insurance. Dibber skáče dopředu, tohle bylo risky, zvlášť protože nemá svůj flash, ale Bobista s Anyongem asi nemají ani dost damage na to, aby ho zabili. Oni tady čekají v keři, já si oni myslím, že jsou jasní. Ten flank. Vlad to chce flankovat, ale oni o něm tuší. Obíhají to zpátky, je tě důležitý, aby ho někdo nepotkal. Oni tam nemají vizi, ale přeci jenom aspoň u Blue Buffu něco málo vidí. Vlad musí jít z boku. Vlad bez flashe se nedostane do fightu předem. To nikdy bude fungovat. Teď už je vytažený ten drak, má 3800 životů. Sleduj tu visi. Anyong znovu z flanku. Nachází Czech Fighter, ale ten odskakuje zpátky. Tady přichází ultimátka, další okamžitě Beren před. Motýlek je mrtvej! Padá právě teď tam Vlada, ten umírá. Double kill pro Orianu a tým Brood jde vpřed. Ještě to ale nekončí. Maus stále kajtuje. Toho draka by přeci jenom měli vzít, ale Yellow jde pro smite. Yellow to získává. Nemá kam utíct. On zemře pro Ocean Soul, ale v tenhle ten moment to znamená to tak moc pro Rems. Já myslím, že jo. Tohle to můžou uhrát, jak Bobista, tak Maus. A otázka ale je, jestli vůbec Team Brood tohle budou riskovat, jestli půjdou pro toho Barona. Teoreticky určitě by měli, je to 2v4. Určitě musí jít pro Barona, tam není bullet time. Jsou tam inhibitory, možná budou chtít je. 3 inhibitory jsou víc než Baron. Asi jo. Jak to, jak... 8 vteřin do Anyonga. Morče už to čarčuje dopředu. Oni to budou zkusit bránit, podle mě. Maus je hrozně silný, i když je to jenom Miss Fortune. Není bullet time, jeden inhibitor můžou pustit určitě. Bobista. Měli by se napozicovat na bot side, aby nabídli top lane inhibitor. Protože top lane inhibitor nemá takovou value. Sleduj Bobistu. On čeká na Czech Fightera. Po něm skáče Czech Fighter. On ho háže zpátky přes zeď. Czech Fighter musí do flashe. To je celý cooldown. Anyong ale padá k zemi. Czech Fighter pokajtil. Legendary. A stavují se k tomu Baronovi. A Dibber už je živej. Dibber může jít pomoci týmu Brood směrem k Baronovi. Pořád tam není bullet time, ten bude up v daný moment. Himo Plek taky, oni můžou jít fightit. Ale otázka ten Baron už bude dead dávno. Otázka je, jestli má Baron tak moc velkou value, oni stejně, když umřou, stejně prohrajou hru, to není, to ti nepomůže s pushem, jenom na 1-3-1, ale stejně mají team fight kompozici. Baron je nepříjemný, ale v tuhle tu minutu už nemá zas tak velkou váhu. Rems teď musí hrát normálně, jak kdyby ten Baron nebyl. Škoda, že Rems nezískali nějakou extra turetu, aspoň tu dvojku na midlane nebo něco, že si nenastavili třeba nějakou linku, okolo které by mohli hrát, kde by něco mohli tradenout za Barona. Teďka Team Brood na základě jednoho odkytu získali Barona v podstatě zára. A proto jsou důležitý ty sidelinky. Proto přesně je tak důležitý tohle mít napušovaný, než jdeš dělat vizi, než jdeš o cokoliv fightit. Ty nevíš, jak ten fight dopadne. Když ho vyhraješ, máš co pušovat, když ho prohraješ. Soupeře v háji. Předcházejícím team fightu, teda aspoň v tom velkým, v té 5v5, dostal Motýlek IKáčko.
Já se obávám, že to je scénář, který se bude opakovat. Tam je upgradenutý Rabadon pro Shiageho, upgradenutá Trinity Falls pro Czech Fightera. Oni mají tak moc damage, že... Shiage, já nevím, proč vůbec fokusují Czech Fightera. Proč prostě Shiage musí chcípnout, on nemá Zoniu, on nemá Banshee's Whale. On musí zemřít na dva spely, na dva basic ataky. Ale Shiage hraje fakt mega dobře. Hraje výborně, hrajou oba dva, obě dvě keríčka. Shiage se ani úplně nefokusuje na to, aby dal Shockwave na 5, to je mu úplně jedno. Jemu stačí, že přežije Vlada a kajtuje a pak ten teamfight vyčistí. Vidělo jsme to předtím a dost možná poslední se to stane fight. Znovu. Poslední možná fight téhle hry, pokud se nerozhodnou Rams opustit inhibitor. Nedivil bych se, kdyby prostě zkusili Rams dát nějaký opening přes ten flank, to se děje právě teď. Sleduj odkud 10, Ornhorn, sleduj odkud Týlek. Ten flashuje dopředu, čeká na ten Sanguine Pool, najde Vlada, jde dál, on stále má Tides of Blood, stále má cooldowny, stále má Zoniu a nebojí se jí použít. Dopředu Nate Reber, ten dává kombo společně s Vlajkou zpátky, Bovista dostává po Kajtino a najednou Czech Fighter a jeho role, tanečník v těchto botách. Který neustále natahuje enemy team, ale perfektně engage s Vladem, který zajistí dva killy. Tohle je ale problém. Tohle byl fight, který sice znamenal vítězství pro Rams, ale ti nemají nic napušovaného a nemají Barona, oni nemají co vzít. A Barona má Czech Fighter. Cooldown na Vladu Flash je moc velký. Barona má Czech Fighter a ten teď bude moci bránit Czech Fighter sám proti světu. O tomhle byl team fight. A jak jsme mluvili o Shiagem, o jeho positioningu, teďka to úplně nevyšlo, ten flank byl exkluzivní od Rams, ale Czech Fighter díky tomu, že hraje Ezreal, díky tomu, že má Yumi, což je super, že jo, tak to zvládlo pokajtovat a dal tam dost damage i přes dobře trefenou true shot baráž a je vidět, že obě dvě kerička týmu Brood jsou on point, že jsou na komfortu a že přesto, že to jako trošku zvrtali, nepohlídli si flank od Rams, tak pořád jsou ještě ve hře. Ve skutečnosti tady tenhle ten prohraný fight zase tak moc Team Brood nestál. Spíš v podstatě nic. Přesně oni tak. Získali flashe, v podstatě téměř všechny z enemy týmu a sami nepoužili nic, protože nic neměli. Ale oni si prostě jenom počkají a ten fight můžou zahrát znova. Akorát nesmí dostat Vlada do flanku, nesmí Vlad být backline. Já myslím, že tohle to bylo pro Team Brood úplně v pohodě. Ale Shiage dostává koku. No, tohle to dost přehání, co tam dělá? Co tam dělá Yellow Zas? A misnutej timing, no, to je škoda. A tohle je docela blbý, hlavně pro Yellow a ten tam nemá co dělat. Shiage už má Zoniu. Problémy. Má i Shiage, ten má sice Zoniu, ale stojí na něm Bobista. Ten už začíná řezat Shiageho. Stále žije bullet time, nakonec zajistí jeho smrt. Morče utíká pryč, true shot, baráž od Czech Fightera. Další mystic shot a sliduj na jednou flank. Zase sám. Ten nachází alespoň něco málo, měl by mít Zoniu, dávají Sanguine Pool. Nakonec si healne zpátky přes Empowered. Transfusion, děkuji. A půjde evidentně zpátky na midside. Eldrake tam bude za jednu minutu a to bude objektiv, o který se bude fightit, ale potřeba, aby Yellow aspoň chvíli přestal intit. Ten kluk stompnul early game, zatímco Motýlek celou early game intil. A pak podle mě dali pauzu a prohodili si počítače, protože najednou Motýlek je ten, který dává carry a Yellow to intí. Otázka za 10 milionů korun. Bude mít Shiage Zoniu znova, až se bude fightit o Eldrakea? Bude. Bude, že? Dobrý. Bude do ní mít 10 vteřin, pokud neotevřou ten fight okamžitě, jak by to měl stihnout. Stoneplate v podstatě to stejný, Mercurial v podstatě to stejný, je to na stejném timingu. To znamená, že naopak fight, forcenout fight co nejdřív, ale většinou u českých týmů, co si budeme u českých hráčů, celkově u evropských hráčů, se málo kdy děje, že by timovali itemy na vteřiny. To většinou dělají korejští hráči, přeci jenom pamatujeme si ten legendární odchyt, kdy Uzi calluje, na flashu jeho zmál za hard ult, má QSS až za 3 vteřiny a díky tomu vyhrává hru na stage. Nicméně uvědomme si, jak obrovský tlak teďka jde na hráče Rams i Team Brood. Jedna hra rozhodne o tom, jestli pokračujou dál v turnaji do playoffs nebo ne. 45. minuta, několik týdnů ligy za něma. A tahle jedna hra je může stát všechno. Tereš, tolik týdnů Hitpoint Masters, aby stejně rozhodla jedna jediná hra. Jeden fight. Flank. Ale tam jsou tentokrát Vardy. Otázka, jestli Team Brood mají plán, co budou dělat. Všelně, dává Shockwave. Shockwave na oba dva hráče a najdou to Team Brood otáčí zpátky. Otázka, jestli dobré, to je dobře. Do Allinu je tady ten Sanguine Pool. Dibber ví, že může zavřít Motýlka, ten padá k zemi. Nevím, jestli stíhají vzít Eldra. Asi oni ne. To stíhají, oni to vzali. To znamená, že je to Eldr za jeden kill. Tohle je docela OK pro Team Rams, který jinak nemůže tohleto kontestit. Eldrake se skoro považuje za jednoho hráče. Bohužel je to Vlad, přesto Mausová ultimátka, teď může svýprout celý tým úplně solo. No, na to si musí Brood dát pozor, Dibber si musí připravit prsty okamžitě, kdy bude zapnutý bullet time, musí skákat dopředu, aby to přerušil, to je jediný způsob, jak to rychle a spolehlivě zrušit.
Pustit jeden inhibitor není takový to... problém. Najednou i Yellow se stává hrozbou, protože i ta Ellie s tím Eldrakem může něco málo udělat. Přesně tak. Dva inhibitory jsou pořád přijatelná cena, když je to mid lane a top lane. Bránit by určitě měli bot lane inhibitor. Team Brute už ale mají banu na hřišti, stavují to zpátky. 15 seřin do Vladimíra, ten bude mít teleport a bude chtít flankovat. To znamená, že Rems okamžitě rešil pro to, aby udělal vizi a mohli ten teleport tam doručit. Sleduj, kam přijde to TP. Už přichází pingy na topside. Oni to nechtějí pustit, oni chtějí obnovit tu vizi, získat pravo na meta, jít hnedka fightit. Team Brute je malinko rozdělený. Morče jde směrem na topside, zbytek jde přes Baron Pit. Vize, ale oni se toho vůbec nebojí. Enyong to nadbíjá, přichází Arkin přes zeď. Vůbec bych se nedivil, kdyby to zkusil rundownout. Sleduj Vlada, ten čeká na místě. Je tam připravený s těma homeguards. Stále se ale nic neděje. Vypadá to, že Rems jenom tak fightit jít nechtějí. Enyong teď dost možná face check nekeř. Měl by si dávat pozor, má ale dredge line a evidentně na něj nebudou chtít wasteovat cooldowny. Najednou Rems začínají toho Barona. Už jednou. Přišel ten smite od Dibera a už jednou byl perfektní. Tady, to tady ale ten teleport od Vladimíra, který evidentně nenajde ten správný flank, protože jsou tam ty pingy. On to ale vrdy já, oni o něm netušej. Oni o něm evidentně vůbec neví. Teď je Neon kde dopředu, on flashuje, dává všechno, co má. Na sobě. Jenom kupuje nějaký čas, přichází tam ten Beran, to zpomalí motýlka, tady je ten bullet time a to je stojí moc. Double kill, triple kill, okamžitě já už nemůžu, ale tenhle fight může znamenat hru, může znamenat playoffs pro Team Brood, že je pouze jenom Shiage, ten flashuje, netrefuje svoje spely, najednou mu chybí cooldowny, kajtuje Mauze, stále žije, má na sobě budeta, budet mu dává healy, movement speed a tak speed, najednou Shiage si uvědomil, že může zkusit finish, oni ho musí chasenout, mají Eld Drakea, ale dělá se to dost těžko, ty pingy přichází na botlane, para inhibitor Team Brood, teďka ví, že má jedinečnou šanci, jenom Shiage má šanci, ale vypadá to, že enemy team se snaží pushovat mid, on nejde pace race, on jde backovat, bude to 2v4, tam a už musí zase base race. Už jde zase base race. A tam je hodně minionů. Neví, jestli to si jiné nebo ne, navíc je tam Elise, přeci jenom dává recall, jeden inhibitor určitě padne. Za chvíli má shockwave. Nebude zrušený, je naživu a bude mít shockwave. Vyčistí nemá bonu. Ale flash, už jsou tady oba dva, nedaří se mu čistit waveu, tady přichází dredge line, shockwave jenom na jednoho hráče, okamžitá zonia, to je chyba, tohle je blbý, najednou se jak je padák zemi a konec pro Team Brood v celé lize a v celých playoffs a Rems. Pokračují dál naprosto kulervoucím turnaj, kdy už mi zápas, kdy už mi přeskakuje hlas. Už jsem nedokázal pokračovat dál, ale what the hell? To bylo insane. Rems teda postupují. Jazda do světa se nekoná, ale musíme pochválit tenhle ten tým, přestože ten zápas vypadal všelijak nahoru, dolů. Yellow zahrál perfektní early game, pak to párkrát zvrtal na konci, ale let's go. Šílený, šílená hra a asi nejlepší zápas, který jsme tady zatím letos měli, minimálně z diváckého hlediska, stál opravdu za to. Hodně smutných smajlíků teďka asi posíláme do tábora týmu Brood pro jejich fanoušky, pro jejich organizaci i pro jejich hráče. Hold, ale rvali jste se jak vlci a těžko říct, jaká byla odpověď správná na ten poslední play. Jestli pushovat dál, nebo jít bránit. Tohle je něco, co je prostě... Vždycky je hrozně těžký odhadnout a možná ani jeden ze scénářů nebyl vítězný. Možná, kdyby se rozhodli jinak, byli by teď v playoffs. To je co by kdyby a třeba náš analyst desk o tom něco málo prozradí, ale my si musíme dát krátkou pauzu. Další dva zápasy jsou před náma a neoddechnem si, protože ten další, pokud se nepletu, je mezi ESUBou a mezi týmem Sampy. Takže krátká pauza a jdeme dál se podívat na dva nejlepší týmy, které v lize máme.